Proč zíváme a proč je zívání nakažlivé? Zívání je reflex, při kterém se široce otevřou ústa a dojde k hlubokému nádechu. Jde o nervově svalovou reakci. Zívání se netýká pouze lidí a nám nejbližším mazlíčkům, ale i většiny obratlovců, a to i včetně ryb. Dokonce lidský plod zívá od svého 3. měsíce. Existují 2 teorie, proč zíváme. První tvrdí, že jde o zvýšení okysličení krve. Ta druhá zase tvrdí, že zívání způsobuje ochlazení krve a předchází tím přehřátí mozku. Podle posledních výzkumů převládá teorie, že jde o reflex, který slouží k ochlazení mozku, který tak lépe funguje i usíná. A teď to, co by vás mohlo nejvíce zajímat. Je zívání nakažlivé? A jestli ano, tak proč? Zívání bývá nakažlivé u člověka, primátů a pravděpodobně i psů. Zpravidla do 5 minut poté, co slyšíte nebo vidíte někoho zívat, začnete zívat také. Opět můžeme pouze spekulovat. Z psychologického hlediska je zívání projevem empatie, kdy se v mozku aktivují citová centra. Trochu zvláštní mi přijde, že zívání může také sloužit jako signál k milostným hrám. A nakonec trochu odborných názvů skopírovaných z Wikipedie. Na neurofyziologické úrovni k zívání mohou dávat signál zrcadlové buňky, které se nacházejí v druhotné motorické kůře předního mozku a zachytávají pohyby a zvuky z okolí a dávají pokyn k jejich napodobování. Jak se vám video líbilo? Napište komentář a dejte odběr. Díky a čus.